Na pondělí 24. dubna vyšlo přímo ukázkové počasí a tak si návštěvníci i prodejci svatojiřský jarmark příjemně užili. Od 9 do 17 hodin byly oba břehy Chrudimky zaplněny stánky s lákavým zbožím a každý z návštěvníků si tak přišel na své. Na jeden z největších a nejoblíbenějších lineckých jarmarků letos přijelo kolem stovky prodejců ručně vyráběných výrobků, regionálních potravin, sadby a dalšího lákavě vypadajícího zboží. I doprovodný program stál za to. Mohli jsme sledovat vystoupení dětí z lineckých základních a mateřských škol a domů dětí a mládeže. Už i tak krásný den rozzářilo pohybové studio Sluníčko spolu se střediskem volného času Pohoda a Pohoda Cool. Po 13. hodině následovalo předávání knih místní akční skupiny Hlinecko Poznejte zelené srdce Česka výhercům soutěže. Odpoledne čekala především děti kouzelná loutková pohádka Princezna se zlatou hvězdou na čele. Žádná se mě nelíbí. Vlastně co to povídám? Jedna se mi líbí, tu zemoc. A počkejte, až se mi to povede a už to je. Jste to vy, princezno. A chci si vás vzít za manželku. Tiše, princi. Někdo by vás mohl slyšet. Cože? No vždyť, ať to všichni slyší. Já to klidně vykřičím do celého světa. Že jsem se zamiloval, že se budu ženit. Mám krásnou nevěstu. A abyste viděla, že nejsem jen tak někdo. Já, princezno, umím dokonce tancovat. A tímto vás vyzývám k tanci. A jejda, princi, vy chcete tančit? No... Já jsem spíš na tenis, no, ale tak když mě povedete, tak to můžeme zkusit. Jen se bojím, abych vám nepošlapala ty vaše střevíčky. Je, a v jakém rytmu to bude, pane? Bude to samba nebo ča, ča, ča? Po celou dobu jarmarku zpříjemňoval kolem jdoucím už tak dobrou náladu flašinetář a na pódiu vystoupila i skupina Normál 03. Bída, kolem všeho strát, když bylo piva dost. Mohl se smát, přistále stál, stát mu ty dál. Ten, kdo zná Jarošov, zná pivovar. Bílá pěna, láhev orosená, spokojení návštěvníci si domů odnášeli různé druhy sýrů, kterých byl tentokrát zatím největší výběr v historii hlineckých jarmarků. Kamínky pro štěstí, vařečky se jmény nebo ovocné šťávy či medové výrobky, které na žádném z trhů nemohou chybět. Také v pondělí se povídalo, ochutnávalo, výrobky i další produkty se prodávaly téměř sami. Proto byla obrovská spokojenost i na straně prodejců. Další selský trh se v Hlinsku chystá poslední květnový pátek 26. května, kdy už si s námi snad nebude pohrávat aprílové počasí.